Můžeš mi vysvětlit, proč máš 5 z matematiky? Za co to bylo? Paní učitelka se mě zeptala, kolik je 3x7. Na co jsi řekl? No, že 21 taky. Ale to je správně, za to si přece nemohl dostat kouli. Toto alebo toto alebo toto. Čo sa vám viacej ľúbi? Napíšte do komentára. Vtáčik letí, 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 táčik letí, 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 letí a potom šmác. A vtáčik sedí, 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 vtáčik sedí, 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 sedí a usedí do ďalšieho rána. A vtáčik letí, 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 vtáčik letí, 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 letí a uletím, ja už sa s ním nikdy neuvidím. Hej, bylo čas na úlohy. No tak, mne sa ešte nechce. Poď si spraviť tie úlohy, prosím ťa, mňa už bolí hlava. Ale mne sa nechce. Bilo, mám na teba vykriknúť? Nie. Tak poď si spraviť tie úlohy. No tak dobre, Bobíku. Vec, ktorú by ste mohli kúpiť Andulkám. Napríklad jedno také zrkadielko, na ktorom by mal byť zvoneček. Mne odpadol, ho dali dole. A oni keď do toho zrkadla a vy keď budete mať z toho zrkadlo hore a oni budú do toho štúchať, tak oni to, hej, nehádajte sa, tak oni to do toho budú pingať a ten zvonček im tam bude zvoniť. Koľko stojí domček pre vtáčikov? No tak to vypadá. A tu mám vonku, lebo ja keď ich pustím, aby tam mohli ísť. Do ba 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 do boo do a boo ba do boo ba do. Do ba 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 do boo do a boo ba do boo ba do. Dej všem planetám 100 měsíců a ty planety vymaž. To znamená, že přidáme 800 měsíců a ještě k tomu některé planety už měsíce mají, takže to znamená celkem 1085 měsíců. Ty malej si mi utiekol. To není pekné. No čo?
Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. Už je večer. Ty máš spať, ty tiež a ty to stejné. Vsadím sa s vami, že nenájdete mojich vtáčikov na tomto vianočnom stromčeku. Ak ich nájdete, tak mi dlžite like a odber. A ešte ťuknite 2-krát na Vilka. Keď ste nedali, tak pôjdete na môj YouTube kanál. Uvidíme, jaké máte šťastie. Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. A potom som si uvedomil, že Vilo mi vypil kakauko. Соски, три полоски, три полоски. Мы не боимся, в углах не таимся. Три полоски, три полоски. Здесь все тусуют, под хардбас танцуют. Три полоски, три. I am the glob glob gab galab. The schwabble double wabble gabble flibber blabber blab. I'm full of schwibble glibber kind. I am the yeast of thought. Tú me tienes loco.
Vítejte do môjho akvaparku. Je tu veľký skok. Miliarda stánkov a miliarda vecí, čo si tam kúpiť v nich. Máme tu šmíkelku, ktorá barvou dáva chuť na citronovú zmrzlinu. Je tu hora. A ďalšia. Je tu šutér. A ďalší šutér. Kidovská zóna. Veža, kde miliarda tobogánov. Je tu vonkejšok. Je tu vnútro s 2 šmíkačkami. A nakoniec Bobov dom. Vilo, tým pádom máš prečítať celú túto dvojstránku. Takže začneme. Náš vesmír je obrovský priestor, ktorý tvorí všetko, čo môžeme vidieť. Kamkoľvek sa pozrieme, obsahuje množstvo rôznych telies, od dorobených smietok kozmického prachu až po mocné obrovské kopy galaxií. Naozaj máme myšlienc z nich planéty, hviezdy a nebuly, galaxie a kopy galaxií. Taká prečítanie. Ale ty si mi prečítal celú knihu. Stejne máme krásne, tak je to bude za chvíľku. Ok. My name is Richard and I'm sitting in the corner. Sitting in the corner playing my recorder. Amogos, os, sos, amogos, asugoma. Amogos, William, Adolfo. Oh my god! Yoink! Yoink! Oh, počkej. Končím.
sobě máte pyžamo? To není pyžamo. To je teplákovka. A proč chodíte v teplákovce? Sportuju. A jaký sport? Super sport, kterýmu byste nerozuměli. Je to spaní? Tohle není pyžamo. Ukaž mi věc, co máš doma, u který absolutně nechápeš, proč jí máš doma. Já začnu. Zavři oči, teď to bude hukot. Pozor, mluví k vám váš kapitán. Mám pro vás dobrou a špatnou zprávu. Ta dobrá je, že právě přistáváme. A ta špatná, že volným pádem. Našel jsem krabici se svíčkama, velikou. Svíčky, výborně, zapal je. Aspoň trochu vidíme. Ukáž, co je to za svíčky. Dynamite, to bude italský. Zahoď to. Proč bych to měl zahazovat? Nic, podej mi lopatu. Měl se vzít lopatu. No tak jsem zapomněl, no. Jdeme zakopat tělo a ty zapomeneš lopatu? Fajn, tady je. Kde jsi sakra vzal? Byla v batohu. Štěpáne, do tohohle se nemohla vejít lopata. Byla tam stejně jako tahle ta... Ужас, сейчас придет моя мама. Vůbec nechápu, co děláme tak špatně. Já nechápu vůbec nic. Can't move on. I can't move on, baby doll. Waiting on calls, flipping through stations. I'm outclassed and it's outrageous. I'll take it all, baby doll. Whatever's been weighing you down. Vstávej, vstávej. Je půlnoc. No a cože je půlnoc? Jako co? Je půlnoc, tak tě vyjmenovaný slovo! La cucaracha, ya no puede caminar, porque no tiene, porque le falta marihuana que fumar. Neboj sa, to bude v pohode. Sex! Von nektári!